den. Další díl Na cestách Pardubickým krajem je tady. Pojďme na to. Naše cesta dnes povede do Kladrub nad Labem. Nejčastěji bývají spojovány se starokladrubskými koňmi a o tom bude i dnešní díl. No a jsme v Kladrubech. Úplně první písemná zmínka je z roku 1350. Do roku 1500 náleželi menším vlastníkům a v roce 1500 koupil Kladruby Wilhelm z Pernštejna. Všichni jistě známe obec především kvůli místnímu národnímu hřebčínu, kde se chová již od 16. století kůň starokladrubský. Kdy začala tradice chovu koní v těchto místech, tak my úplně přesně nevíme. Nicméně už ve středověku se tady koně chovaly, protože tady v těchto místech, kde je hřebčín, tak byly osady, které se jmenovaly Kobylníky a Kobylí pole. Pak tady v tradici chovu koní pokračovali Pernštejnové. No a od roku 1560 tady chovají koně Habsburkové. No a přelomem bylo ustanovení dvorního hřebčína a tak se stalo v roce 1579 za císaře Rudolfa II. V Kladrubech se nachází zhruba 250 starokladrubských koní. No a toto jsou stáje plemeníků. Pro starokladrubského koně jsou typické znaky a z nich nejtypičtější je klabonosá hlava, vysoko nasazený krk, jasné bystré oko, krátké uši a celková harmonie a ušlechtilost. Kladrubská říbata se rodí černá nebo tmavá a postupem času vybělují, zhruba ve věku 6 let. Starokladrubský kůň byl vyšlechtěn především k tahání kočárů. Velice dobře se ale uplatní i jako jezdecký kůň. Součástí prohlídky Národního hřebčína Kladruby je například i výjížďka kočárem. Podíváte se při ní do anglického parku. Díky projížďce kočárem se můžete kochat nádhernou krajinou Národního hřebčína Kladruby nad Labem. Rozloha je zhruba 1300 hektarů a tuto krajinu se snažíme zapsat na prestižní seznam světového dědictví UNESCO. Ta krajina je výjimečná tím, že po více jak 500 let se tady chovají koně. Pardubický kraj nás vnímá jako významnou historickou památku v kraji a je nám nápomocen mnoha činnostech, například i v současné ambici zapsat krajinu Kladrubského hřebčína na seznam světového dědictví UNESCO. Za zmínku ale určitě stojí i zámek. Pokud chcete Kladruby nad Labem navštívit, nabízí se vám hned několik prohlídkových variant. Vybrat si můžete ze 4 prohlídkových okruhů. Jsou zhruba na 45 až 50 minut. Nejdůležitější jsou samozřejmě stáje, protože koně to je to hlavní, co v Řepčíně v Kladrubech bylo a kolem kterého všechno se tady točí a vzniklo. Další okruh je kočárovna s postrojovnou a s muzeem. No a nakonec teda máme zámek. Potom ještě jsou drobnější okruhy jako lesovna a na rozhlednu si můžou návštěvníci dojít individuálně. Zámek sloužil k příležitostným návštěvám panovníků. Například císař František Josef I. s císařovnou Sisi sem dojížděli na parforzní hony. Když se monarchie rozpadla, došlo k převratu a hřebčín zestátnil.
Návštěvníkům je nyní standardně otevřen od dubna do října. Rozhodně vás nečeká jen klasická prohlídka, ale i neopakovatelný zážitek. Z Kladrub nad Labem jsme zase zpátky v naší krajské metropoli. Na další díl se můžete těšit za 14 dní. Na viděnou.